Dnes jsem si do studia pozval pana inženýra Petra Vokřála. Dobrý den. Dobrý den. A já se hned zeptám na začátku takovou otázku. Začal jste po studiích pracovat v nadnárodní společnosti. Co vám to přineslo do profesního života? Tak byla to obrovská zkušenost, protože já jsem měl na starosti postupně teda celou řadu zemí a pohyboval jsem se v různých regionech od rusky mluvících částí přes Polsko, celý Balkán a nakonec jsem skončil ve Vídni, takže jsem si prošel takovým multikulturálním tréninkem. Navíc ta rakouská společnost měla vlastníky nejdřív Francouze a potom Španěli, takže jako z tohoto pohledu to bylo určitě velmi zajímavé. A do toho profesního života, no, jako naučil jsem se komunikovat s různými lidmi z různých národností, protože jsme sice všichni lidé, ale nejsme úplně stejní. Jaké to je vlastně jedna s těma to lidma, právě když říkáte, že nejsou všichni lidi, nechci říct, že nejsou stejní, jsou stejní, ale jsou přece jenom jiné národnosti, každý má jinou kulturu? Tak člověk musí vědět a musí se na to trošku dívat. Mě naučil hodně jeden můj šéf, Rakušák, který vždycky říkal, jako pokud chceš v nějaké zemi velet, tak musíš si taky něco o té zemi přečíst, o té kultuře. Takže jako spoustě zemí jsem si přečet spoustu zajímavého a pak, když jsem s těmi lidmi komunikoval, tak jsem chápal, proč se mi ptají třeba na některé věci, které mně v tu chvíli připadly absurdní, ale jako v tom kontextu to bylo docela zajímavé. Třeba jeden z příkladů, když vemu Maďarsko, ta jejich národní hrdost, ta je až extrémní. A pro ně třeba to, že já jsem byl z Čech, bylo obtížně zkousnutelný, protože v nich ještě to Rakousko-Uhersko pořád opravdu jako je. Jo. Oni dokonce říkali, no, kdybys byl Rakušák, tak by nám to nevadilo, ale ty jsi Čech a to je takový složitý, no, protože my jsme z toho Rakouska-Uherska. Mě by nikdy nenapadlo se ve 21. století jako paplat v něčem takovým, ale prostě v těch lidech to tak je. No. Která země vám nejvíc přirostla k srdci? No, tak já mám rád Balkán. Mě Balkán baví, jednak dobré jídlo, dobré víno, ale i ti lidé jsou takový jako družní, zajímaví. Samozřejmě ten Balkán je taky docela občas horký, takže není to úplně jednoduchý, ale třeba Srbsko, jako přes to všechno, co se o Srbsku říká, já mám třeba Srbsko velmi rád. Prošel jste více zemí. Jak vnímáte v tom kontextu, když jste byl právě v těchto zemích, Českou republiku? My si pořád stěžujeme. Ale v kontextu toho, kdyby si to člověk projel, tak máme se opravdu, řekl bych, až extrémně dobře. Samozřejmě my se srovnáváme, a je to asi správně, srovnávat se s tím, kdo se má lépe, to znamená, já nevím, s tím Rakouskem, Švýcarskem, Švédskem, nebo já nevím, s kterými zeměmi. Ale na druhou stranu není vůbec od věci si zajet někde na jihovýchod Rumunska nebo do Bosny, aby si člověk uvědomil, že ta Evropa je opravdu ještě hodně diverzifikovaná v tomto a že ne všichni se mají tak, jak se máme my, takže když jste se mě ptal, co jsem si z toho přinesl, tak jedna z věcí je určitě to, ne si pořád stěžovat a něco pro to udělat. Jako opravdu myslím si, že se máme dobře a musím říct, že i v kontextu třeba těch vyspělejších zemí, nebo vyspělejších očima Čecha, ano. Že ti Rakušáci nás vnímají jako velmi, velmi podnikavé lidi a někdy na nás až žárli. No nakonec, já když jsem si tam sedl jako předseda představenstva, no tak to ani pro ty Rakušáky nebylo úplně jednoduchý. Co přibně takového světoběžníka, jestli vás tak můžu nazvat, k tomu, aby se vrátil zpátky do České republiky a vstoupil do politiky? Tak já jsem se rozhodl o své vůli, že v tom mezinárodním, pro tu mezinárodní společnost skončím. Vůbec mě nenapadlo v tu chvíli, že bych skončil v politice. Nicméně byly tam dva elementy. V té chvíli uspělo ANO tenkrát ve volbách a
protože jsem se znal s některými lidmi, ale z oblasti biznisu, ne vůbec politiky, kteří fano byli, a oni mě oslovili, tak tenkrát jsem řekl větu, které nelituju, ale která vlastně je taková, jsem říkal, víš co, kdyby bylo potřeba v Brně pomoct, tak já pomůžu, vůbec mě nenapadlo, že to dopadne, jak to dopadlo. A ta druhá věc, ten druhý impuls byl, já jsem se vlastně zabýval komunálními službami nebo pro města, pro regiony, pro státy a zažil jsem to vyjednávání s tou veřejnou správou z té druhé strany. A zažil jsem řadu nešvarů, když to řeknu takhle, říkal jsem si, no tak takhle by to asi opravdu nemělo být a v té době jsem měl pocit, že hnutí ANO je tím protikorupčním a řekněme propodnikatelským subjektem v té politice. Já jsem si říkal, tak to zkusím se přidat k tomu proudu a zkusit něco změnit k lepšímu. No. O té politice se budeme bavit v druhém vstupu. Mě by ještě zajímalo, jak se vnímáte v průběhu let, jak jste se změnil, jak to bylo vlastně na začátku, když jste byl v tom světě a když jste se vrátil do České republiky a teď? Vážím si času, protože v tom biznisu to bylo opravdu náročné. Nebylo výjimkou, že jsem každý den v týdnu byl v jiné zemi a víc jsem strávil v letadle a po hotelích než doma. To, co ale si myslím, že se ve mně hodně jako vybudovalo, je trpělivost a jít si za svým, protože ne všude podáním ruky se vlastně něco dohodne. Jsou země, kde jsem vždycky říkal, že podpisem smlouvy začíná další vyjednávání o dodatcích, protože to je nekonečný příběh. Takže taková nějaká trpělivost, řekněme nadhled, nemyslím teď jako nadhled obecně, ale takový udržet si odstup od té věci, protože opravdu já vždycky říkám sup, je trpělivý pták a té trpělivosti jsem se musel naučit. No. Já vás vnímám jako velice klidného člověka a nedokážu si představit, že jste byl někdy netrpělivý. Ale jo, určitě. Jednak jsem dělal sport, takže za každou cenu jsem kdysi chtěl samozřejmě vyhrávat a ta netrpělivost s tím mládím je spojená. Ale opravdu v tom biznise jsem se teda naučil opravdu té trpělivosti a naslouchat lidem, protože právě třeba v řadě zemí se spoustu věcí odehraje úplně mimo jednací si, někde na kávě, někde u oběda, u večeře a vlastně to oficiální jednání už je jenom uzavřením toho celého procesu, takže jako, myslím si, že ta trpělivost a řekněme taková Španělé mi říkali, ty jo, my tě vyhodíme dveřmi a ty se vrátíš oknem, tak jak se říká u nás, že jo. A říkám, no jo, tak protože já to chci, ty to nechceš a já tě chci přesvědčit o tom, že je to dobrý, jo. Takže jako opravdu jít si za svým, taková trošku zarputilost a trpělivost, to jsem se musel naučit. Ono je to zajímavé, protože my žijeme ve světě teďka momentálně, kde se tvrdí, že všechno je rychlý, kdo není nejrychlejší, není vlastně jako na špici, je až někde outsider. A teďka vlastně mi říká teď opak, že vlastně člověk to musí řešit v klidu, v pohodě a musí být trpělivý. No asi u té příležitosti je fajn být první, jako, no. Ale já moc na rychlé věci úplně nevěřím, protože jsem přesvědčený o tom, že pokud se to neodpracuje a opravdu se to dobře nepřipraví, tak postupem času vyplavou všechny ty nedorazy, které se vlastně neodpracovaly v té úvodní fázi. Takže já samozřejmě je dobré být u toho, samozřejmě čím dříve to je hotové, tím lépe, ale pokud mluvíme o velkých projektech, ten čas nejde předběhnout. To podstatné je hlavně nestrácet ten čas po cestě, protože to zkrácení může být hlavně v tom, že se to bude připravovat správně, ne? Že budem něco připravovat a pak to čtyřikrát oddalovat, protože se to nějak s prominutím udělalo špatně, nebo že se někdo špatně vyspal, což jsem v životě taky párkrát zažil. Kam směřujete a jaké jsou vaše cíle?
Tak z hlediska mé pracovní náplně, tak s kolegy máme malou konzultační firmu, už nechcem budovat žádná impéria. Domluvili jsme se, že budeme vytvářet podmínky třeba pro některé investory pro vstup do České republiky a podobně. Což jsou zajímavé projekty, ale už to není to tempo, ve kterém jsem byl. No a tu a tam tak pořád mě to vrací, ta přitažlivost k těm politickým tématům, které mě na 8 let pohltily mezi rokem 14 až 20 a 22 mě definitivně potom vyplivly ven, tak ale pořád mě to k tomu tak nějak trochu táhne zpátky. Čeho si nejvíc vážíte ve svém osobním životě? Tak pro mě jsou důležité hodnoty jako je rodina, přesto, že mám za sebou nějaké rodinné kotrmelce, ale možná právě proto, že je mám, tak si vážím teda zázemí, které mám. Mám rád svých 5 dětí, takže se jim snažím samozřejmě ve volném čase, i když ho je strašně málo věnovat. Ale těžko se na to odpovídat, čeho si člověk váží, ale říkám, já si myslím, že jsem prožil jako velmi bohatý jako život, cestoval jsem po celém světě, měl jsem možnost se potkávat se spoustou zajímavých lidí. Kdyby mi to někdo v mládí řekl, že se budu bavit s prezidenty a premiéry řady zemí, tak bych se asi nad tím pousmál, ale stalo se. Čeho naopak litujete? Já vždycky říkám, že člověk by neměl litovat toho, co udělá, protože se to stejně vrátit nedá. Důležité je si uvědomit, že když člověk udělá chybu, tak by se z toho měl nějak poučit a neopakovat i hlavně. No, takže litovat, ale určitě pár okamžiků v životě je, kdy jsem si říkal, tak to jsem teda opravdu měl udělat jinak. Jeden takový naprosto banální, jsem kdysi běhal atletiku a na mistrovství republiky jsem se dlouho připravoval, myslím, že to bude, jako, že to fakt dopadne. No to nedopadlo a já jsem s tím švihnul. A toho jsem litoval, protože jsem si říkal, to je přesně ten okamžik a nakonec o tom jsme se bavili, kdy ta trpělivost ještě nebyla. A kdybych byl trpělivější a odpracoval si to do konce, tak to třeba za rok mohlo vyjít, ale tenkrát jsem to zabalil a začal hrát pralesní ligu ve fotbale. Toto je první část rozhovoru s panem inženýrem Petrem Vukřálem. V druhé části bychom se podívali na jeho politickou kariéru.